Takže ještě jednou, ahoj. Jsem rád, že vás přišlo tolik. Jsem Martin Dostál. Jsem zakladatelem serveru Vyfakturuj.cz a SimpleShop.cz a měl jsem to štěstí, že jsem byl už v podstatě u založení asi 5 projektů, kde jsem byl v podstatě od úplného začátku až do nějakého rozjezdu. To je vlastně i důvodem, proč jsem si vybral tuhle přednášku, protože za celou tu dobu jsem se setkal s tím, že těch 5 projektů, které jsme rozjížděli, a byly to hlavně online projekty, takže to všechno, co budu povídat, se týká spíš online projektů, nicméně dá se to aplikovat asi na jakýkoliv obor. Tak jsem zjistil, že v těch 5 rozjezdech vlastně byly prvky, které se opakovaly téměř jak přes kopírák. A to jsou věci, o kterých teďka budu mluvit. A úplně na začátek se zeptám, kdo z vás tady má nějaký projekt nebo nějaký biznis, něco, co prodává, nebo něco, co... Tak. A kdo z vás plánuje mít nějaký projekt, nějaký biznis, něco, co chce prodávat, nabízet? Tak doufám, že po téhle přednášce vás zůstane tolik stejně, anebo ještě dokonce víc. To, co budu povídat a ukazovat, tak budu hlavně ukazovat na těchto dvou projektech, protože to je to, čím se aktuálně teďka zabývám. A to všechno bude platit hlavně z těchto projektů. Na začátek, co je to startup podle vás? Jak byste to definovali, řekli nebo popsali? Někdo, kdokoliv, nebojte se. Nemám nic a chci něco. Přesně, nemám nic. Jsem člověk, který má jenom skvělou myšlenku a chci vybudovat něco, co bude fungovat, ideálně třeba samo, co mi přinese hromadu peněz. Takže na začátku máte skvělou myšlenku, máte motivaci, máte chuť, máte často i nějaký drobný peníze, třeba na 2-3 měsíce dopředu. A máte i třeba kamarády, kteří o tom vědí a kteří chtějí prostě s váma. Řeknete jim tu myšlenku, oni se nadchnou a řeknou, jo, do toho půjdeme, prostě, to je skvělý, to tady ještě není, budeme bohatý prostě. A budeme rychle bohatý, prostě zbohatneme za 3 měsíce, opustíme práci a tak. Takhle to většinou začíná. Taky si myslíte, že jste strašně zkušený, že už to víte, jste v práci, nabili jste spoustu zkušeností, 5 let jste makali pro nějakého šéfa a tak. Tohle jsou ideály, které máte na začátku, většinou to tak bývá. A jak to začíná? Sami nebo v nějakém malém počtu lidí, třeba 3, se rozhodnete teda, že do toho půjdete, plácnete si, někdo opustí práci, někdo zůstane v práci, aby vás podporoval a tak, a začnete vyvíjet. V začátku obrovský nadšení, máte chuť, máte tu vizi. Makáte 16 hodin denně, celý týden, soboty, neděle přestanou existovat. Vaše přítelkyně, manželky začnou nadávat, anebo se přidají. Ale makáte. 100% času věnujete tomu, co chcete, té svojí vizi, abyste to dosáhli, tomu svému produktu. A za 3 měsíce, zhruba tak, máte nějakou první verzi, nějakou alfu nebo nějaký něco, s čím už můžete vyjít ven a řeknete si, super, 3 měsíce, to je přesně, jak jsme si představovali. A chcete začít prodávat. Hurá. Ale přijde obrovský prozření. Zjistíte, že máte ten skvělý produkt, ten software nebo ten třeba tu knížku, kterou chcete prodávat. A najednou zjistíte, že vlastně, abyste mohli prodávat, tak musíte i něco udělat, něco, co se doposud neřešili, že jo? Založíte si živnost, nebo už ji máte, nebo založíte SROčko, k tomu založíte bankovní účty, aby vám lidi mohli posílat ty peníze, sepíšete nějaké obchodní podmínky, v začátku jenom skopírujete z internetu a přepíšete akorát záhlaví. V lepším případě zjistíte, že se potřebujete zaregistrovat na úřadu pro ochranu osobních údajů, protože to zákon ukládá a mohl by to být malér. Když už jste trošku zodpovědnější, nebo už máte kamaráda, který o tom trošku něco ví, tak si zařešíte nějaký ochranný známky a tyhle ty věci, protože za 5 let by to mohlo být malér, to moc lidí neřeší. No a případně zavřete nějaký další pojistky na blbost a tak. Takže strávíte další měsíc nějakou byrokracií, abyste mohli začít prodávat a řeknete si, hurá, jdem do toho. Ale nejdete, protože máte produkt a zjistíte, že ho nemáte kde nabízet. Tak začnete řešit web. Řeknete si, jasně, vytvoříme web, to je úplně snadný. A pak zjistíte, vybrat hosting, vybrat doménu, zaregistrovat certifikát pro HTTPS, nastavovat DNS servery, zřídit e-mailové schránky, nastavit e-mailové schránky, nastavit DKIM, SPF, DMARC a další prostě miliony věcí, které musíte udělat jenom kvůli tomu, abyste mohli začít prodávat. Teď už to máte takovouhle hlavu, ale furt máte to nadšení, že jo? Furt prostě do toho jdeme. Ztrácíte další měsíc, potřebujete na to odborníky, protože spoustu z nás ani netuší, co ty pojmy znamenají, ale nutně potřebujete. A chcete začít prodávat. A najednou spouštíte produkt a zjistíte, že vlastně zákazníci, že byste s nima chtěli nějak komunikovat, že potřebujete zřídit nějakou podporu, že jo, když vlastně vy to prodáte a teď
třeba ono to nefunguje, nebo to, tak začnete zřizovat nějaký další prostě věci, typu, aby vám zákazníci mohli psát, co vám nejde, co vám jde, jaký máte reakce. Takže další čas strávíte nějakýma věcma okolo, jako je zřizování technické podpory. Nebo o tom, kde ten produkt budete nabízet. Takže vy jste na začátku byli s tou myšlenkou, chtěli začít prodávat, tak se 3 měsíce vytvářeli, pak další 2-3 měsíce řešíte věci okolo, které vás fakt nebaví, ale prostě jsou nutné, na který přišťujete, nebo přicházíte samozřejmě postupně. A když se samozřejmě zřídíte, tak uplyne třeba 4, 5, 6 měsíců a teď přijde ten den. Spustíme, začneme prodávat. A vytvořením produktu, totiž jenom začíná, ten produkt často je vytvořený třeba za 2-3 měsíce, ale ono to je jenom 20% celé té činnosti. A vy si na začátku vůbec nedokážete uvědomit těch 80%, na který přijdete a který často, vlastně na který začnete přicházet postupně během toho, kdy je začnete potřebovat. Takže po vytvoření toho produktu a spuštění začnete zhruba 50% času věnovat tomu produktu, abyste to posouvali někam dál. Další 50% věcí okolo, nebo 50% okolo začnete řešit nějaké blbosti. Nějaké věci právě jako jsou ty banky a tak dál. A přitom vy chcete tvořit. Přijde ten slavný den, spouštíme, nový geniální produkt je tady. Přijde pár zákazníků, který jste už dopředu informovali o tom, že co budete spouštět. A oni si to objednají, oni to zkusej. Vy jste oslovili sice 1000 zákazníků, on jich přišlo 50, z toho zůstane třeba 5. A přichází první dotazy na podporu, typu já tomu nerozumím, já to nechápu, k čemu to je dobrý, jak to funguje, mohli byste mi poradit, mohli byste mi nastavit. A vy začínáte se věnovat té podpoře a zjišťujete, že ta možná myšlenka byla sice skvělá, ale nedokážete ji vysvětlit. Tak začnete to s těma lidi rozebírat, začnete se jim věnovat, začnete jim pomáhat a začnete se jim věnovat. A najednou 60% času toho, který chcete tvořit a vydělat ty velké peníze, tak se věnujete nějakým lidem, který vám ještě nezaplatili ani korunu, ale musíte. No a pak samozřejmě ještě ty věci okolo, protože ty nikdy neustanou. A teprve vlastně spouštíme. Když přežijete prvních pár měsíců po spuštění, tak ten progres většinou bývá takovej, že lidi odejdou, protože zjistí, že ten váš produkt není dodělaný, nebo nefunguje, nebo o to očekávali něco jiného. Pár lidí zůstane a začne to nějakým způsobem používat. S tím, že vy se těm pár lidem začnete intenzivně věnovat, a to z toho důvodu, že to je těch pár lidí, který vám tam zůstal a máte pocit, že ty lidi jsou ty, kteří vám tam budou až do konce a že už asi víc peněz nevyděláte, protože z těch 1000 lidí se registrovalo 50 a zůstalo jich 5. Začnete s nima navazovat úzký vztahy a začnete ty lidi poslouchat. A oni vám začnou radit, ale oni vám radí tím způsobem, jak oni by si to představovali. Což na vzorku 5 lidí je ne úplně dobrý. Nicméně začnete s nima budovat důvěru, protože vaším cílem je, aby ani těch 5 lidí neodešlo. A takhle to jde dál, kde vlastně na tu samotnou tvorbu máte méně času a začínáte se věnovat. A to vás překvapí, to jste si na začátku ani nepředstavili, že jo? Na začátku jste chtěli vytvořit ten produkt, dát ho do světa a vydělat prachy. Takže na začátku máte skvělou myšlenku. Máte motivaci, máte chuť tvořit. Máte ty peníze, máte pár kamarádů. Po pár měsících odpuštění téměř vždycky dojde k tomu, že zjistíte, že ta myšlenka není tak skvělá. Nebo ostatní, že si nemyslí, že je tak skvělá. Tu motivaci ztrácíte, jedete těch 16/7. Už jedete půl roku. Fakt je to frustrující, víkendy neexistují. Do toho přestáváte mi chuť tvořit, syndrom vyhoření. Poznáváte to, těch pár lidí, co se zvedlo, že tady má ruku nahoře? Jo, vidím kejvání hlavou. Zjišťujete, že těch věcí okolo je fakt hodně a že byste potřebovali víc lidí. Protože vy řešíte vývoj, grafiku, warframey, podporu, účty v bance a mohu bych pokračovat do nekonečna, řešíte všechno. Když jste sám, řešíte úplně všechno, když jste 3, trošku si to rozdělíte. Takže potřebujete lidi, ale nemáte peníze, takže je potřebujete zdarma. A když je dáte zdarma, tak oni chtějí většinou nějaký provize, což zase nechcete dávat vy a tak dál. Konečně přijdete na to, že nemáte zkušenosti a že o tom oboru nic nevíte. A co je nejhorší, je půl roku, vy máte spuštěný produkt, který se neujal, dali jste do toho čas, peníze, kamarády, ty manželky, a vidíte, že to prostě se nezvrátí. Že prostě najednou ten produkt se neprodává a že jste strávili půl roku života něčím, co vlastně není ani jakoby vize toho, že by se začalo prodávat. A přijde obrovský bod zlomu,
kdy lidi začnou být zklamaní, začnou být naštvaní, přestanou vám věřit. Vy si přestáváte věřit, protože ty lidi vám nevěří. Dostáváte informace od zákazníků o tom, jak ten produkt není dobrý. Nebo jak je tam třeba jedna věc super, ale další čtyři tam chybí. Vy máte pocit, že nestíháte ty věci vytvořit, protože se věnujete právě těm různým věcem okolo a že bude trvat roky, než to dáte dohromady. Co se stává nejčastěji? Pokud máte tým, tak lidi přestávají věřit šéfovi. To nadšení opadne a začíná frustrace. A je to obrovský tlak. Práce se často pak mění v rutinu a nakonec dochází syndromu vyhoření nejenom u vás, ale i u vašeho týmu. To je bod zlomu, kdy začnou odcházet první kolegové. Zažil jsem to prakticky skoro u všech projektů, že prostě na začátku z toho týmu ty lidi odešli. Ale to, že odejdou, to není jako špatně. Prostě hold to tak je a oni nevydržej. To je celý problém, ničem jiným to není. Takže vy po půl roce si sednete, nebo po tři čtvrtě roce, nebo po roce, to individuální u každého projektu, si sednete a najednou si děláte takovou analýzu. Super, tak už tam jsem sám, dva kolegové odešli, dal jsem do toho 200 tisíc, ty už nemám, ty se mi asi nevrátí do následujících 100 let. Každý měsíc se dostávám do ještě víc černých čísel, nebo červených čísel, protože prostě to nevydělává a není žádný jakoby zvrat, že by se to mohlo změnit. Dost často si začnete slýchat názor, že ten produkt je k ničemu, protože ho nemáte dodělaný, anebo lidi vám řeknou, jo, já bych to používal, ale až doděláte tohle, navíc teď mám tuhle službu, takže až mi dojede, no a kdy to bude? No, teď jsme to zaplatili, tak za tři čtvrtě roku. Řekne, super, takže tři čtvrtě roku se na tom dělal, za tři čtvrtě roku mám dalšího zákazníka, šestý, super, to jo. Doma začínáte mít problémy. Přijete domů, jste unavený a manželka na vás. Vem děti ven, vyvenči psa, vynes koš. Vám to takhle šrotuje. A teď jdete spát, ráno vstáváte brzo, že aby se to udělali. A ráno slyšíte, vem děti do školky, udělej tohle, to takhle. Nezalil se kytky. Do toho přichází nová konkurence. My, když jsme spustili Vyfakturuj, celý takový jako šťastný, tak do dvou měsíců se objevili další dva noví hráči, kteří prostě přišli, řekli, hurá, máme tady skvělý projekty, a my jsme si řekli, super, tak těm čtyřem, co tady už byli, tak tady máme další dva, proč se vlastně do toho pouštíme? To se prostě stává a bude stávat. A vy máte pocit, že se něco musí změnit, protože celá ta cesta z toho nadšení, to jde prostě dolů a jde to hodně dolů a vy nevidíte tu vidinu. To je standardní případ startupů, pokud začínáte s těma podmínkami, co byly na začátku, to znamená bez zkušeností a tak dále. Byl to špatný nápad? Ne, nebyl. Vy totiž to nejhorší už máte za sebou. Vy jste si vybudovali tu cestičku, sehnali jste těch prvních pár lidí, kteří už tomu začínají věřit, protože vás neopustili, který vás někde občas doporučí, že se vám to nic nepřinese, ale je to dobrý pocit. Ale ten šílený začátek, který vlastně čeká tyhle projekty, tak už máte za sebou, což je dobrá zpráva. Už to bude jenom lepší. Časem. Produkt máte venku. To je strašně důležitý. Prostě už se o něm začíná vědět. Samozřejmě, v tom produktu máte obrovské množství chyb, které vám prostě lidi reportují a nadávají na ně. Ale vy postupně začnete opravovat, začnete přidávat nový, ty starý ale vyřešíte a takhle začne běžet. A nakonec, když si to vezmete z pohledu pár měsíců do budoucnosti, tak vy ty chyby opravíte a můžete se věnovat novým chybám. Ale posunete to už někam dál. Každý měsíc získáte jednoho, dva, tři nový zákazníky, ale to je super, protože už nebude 6, už bude 8, což je nárůst o 30%, 50%, pak jich bude 12, pak jich bude 15. To, že uběhl mezi tím rok, to je věc druhá, ale už jich máte 15. Což znamená 15 lidí, víc peněz. Sice jste furt někde dole, ještě furt klesáte, ale už klesáte třeba trošku míň. Lékem na tohle celý není nic jiného než čas anebo investor. O investorech a tak nechcete ani slyšet, protože přece ten produkt chcete vybudovat sám a když už se do toho vrazali tolik práce, tak to přece nikomu nesvěříte. Takže vám zbývá jenom ten čas vydržet a věřit. A teď, jak se z toho nezbláznit? Protože ten stres je opravdu velký. První věc, kterou je třeba si uvědomit u těch projektů, tak jsou fakta. Rozjetí SaaS aplikace nebo vůbec nějakého projektu obecně, SaaS Software as a Service, což jsou přesně ty systémy, o kterých se tady bavíme, ale představte si i pod tím nějaký váš produkt, tak většinou vyjde na 1 000 000 korun. Je to nějaké číslo, kterým se shodují všichni, co něco rozjížděli, že kolem tohohle se pohybují.
Ono sice milion zní hrozně, ale uvědomte si to, že v tom milionu započítáný i váš čas, který samozřejmě si nepočítáte, protože ho děláte zdarma, protože to je váš čas, a kde ty peníze, které vyděláváte, lé zpátky. Ten milion korun je většinou potřeba k tomu, než se to z toho kopce dolů dostane postupně do nějakých aspoň na nulu. Ale potřebujete milion. Další věc, vyrovnání projektu, kdy se dostane na nějakou nulu, to znamená to, co jste do něj vložili, tak se vám dostane zpátky, nebývá často dřív než za 2 roky. Pokud si tohle uvědomíte na začátku a zklamete se v tom svém hurá efektu, rychle vyděláme velký peníze, ale budete počítat s tím, že to je na 2 roky, tak je to docela v pohodě. Máte spuštěno půl roku, máte 6 zákazníků, super, to máme rok a půl před sebou. A taky, když si uvědomíte to, že prvních pár měsíců pojedete prakticky 24/7. A uvědomíte na to i to své okolí, aby ta manželka s tím počítala. Ne, že najednou začnete chodit domů pozdě, manželka začne ptát, kde jste, už myslí na milenky a milenky milenek a podobně, aby přitom tvrdě dřete. Tyhle čísla jsou samozřejmě individuální pro každý projekt. Ale obecně na těch 5 projektech, co jsem se podílel, tak tohle je takový číslo. Tohle je třeba si uvědomit na začátku. S tím je třeba potřeba do toho vstoupit. A neznamená to, že ten milion musíte mít na začátku. To ne, vám stačí těch pár korun. Ale když to potom sečtete, třeba po 5 letech, tak na tohle vás to vyjde. Další věc je potřeba si vybrat ty správní lidi. A počítat s tím, že vám ty lidi časem odejdou. Někteří. Ty méně vytrvalí. Samozřejmě vybrat správní lidi je hrozně těžký. Ideálně, když začínáte jakýkoliv projekt, tak je začínat minimálně ve 3 lidech. Už kvůli tomu, že se máte s kým poradit. Už kvůli tomu, že v tom nejste sami. A když trpíte vy, tak trpí i oni. Ale musí na to makat. Ne, že to jsou lidi, kteří si vyberete a oni začnou říkat, to se nám stalo. Přišel člověk, nebo začínali jsme nějakým způsobem ve 3. Přišel člověk a ten prostě říkal, hele, já budu dělat marketing. Říkal, tak super, tak já budu programovat, ty budeš dělat marketing, ty budeš dělat taky něco. A přijdeme za ním a říkáme, hele, už to je 2 měsíce, co jsi udělal? On říká, no nic, vy to ještě nemáte spuštěný. Říkám, no tak to dává smysl, jasně, to je dobrý. A když začneš dělat? No tak měsíc předtím, jestli ho spustíš, že udělá nějaký přípravy a tak. Tak jo, proč ne? Tak se blíží do spuštění, tak vy to spustíte. Říkáš, no tak kde máš ty přípravy? Jo, my už jsme spustili, aha, no hele, tadyhle jsem zkusil tohle. No ono to nějak nefunguje, ještě se tím budu zabývat. Ten člověk vám 100% po nějaký době odejde, protože on nepracoval už na začátku, tak nebude pracovat ani potom. Když začnete s takovým člověkem, tak ho rovnou můžete po měsíci vyštípat s tím, že prostě nemá to zapálení ani v těch začátcích. Co se týče motivace, tak ta je dočasná. To je o tom, že když ty lidi, tak jak pracují na začátku, tak už budou pracovat vždycky jenom hůř v uvozovkách. Můžete je namotivovat nějakým dočasným faktorem. Ale obecně platí pravidlo, že když přijdete do práce, tak se lidi chtějí ukázat. Chtějí ukázat, že jsou nejlepší, chtějí ukázat, jak jsou pracovití, jak jsou to. Znáte člověka, který by pracoval takhle i po 5 letech, jako když nastoupil ten první den, kdy nikoho neznal a snažil se zavděčit? Kdo zná? Chci kontakty na ty lidi. Nemyslím teď sami sebe, anebo majitele těch projektů. Obecně je to o tom, že když někdo přijde do firmy, tak lidi už makají vždycky jenom míň. Můžete je dočasně namotivovat. Vím, že se zkoušelo například v open officech, zkusili pokus, dalo se jim, že lidi makali málo, tak přidali na světelnosti, přidali tam víc lumenů, ať ty žárovky víc svítějí. Efekt byl ten, že lidi začali pracovat víc, měli dobrý pocit, ale trvalo to asi jenom měsíc, pak se ho vrátilo do starých kolejí. Tak zkusili druhou věc, ty lumeny snížily, jakože bude přítmí a tak. A nastal úplně ten samý efekt. Lidi začali pracovat víc, trvalo to asi měsíc a vrátili se zpátky. Zkoušeli i další metody a všechno fungovalo stejně. Prostě ty lidi dočasně namotivujete, ale oni se pak prostě vrátí. Je to jako když auto dostane smyk a pak se prostě vrátí zpátky. Prostě motivace je taková, že lidi obecně přistupujte k tomu, že lidi už pracují vždycky jenom míň. A pokud někdo nepracuje na začátku a bude pracovat už jenom míň. Další věc. Když ty lidi chcete mít v tom týmu, ty 3 lidi na začátku, tak od začátku oni ten projekt musí milovat, musí pro něj žít, tak poznáte, že to je správný tým. Pokud od začátku pro něj nežijou a nevěří mu, jak chcete, aby mu věřili za 5 let? Samozřejmě ideální varianta, když někdo nepracuje, je odejít. Zlatý poučky, šéf by měl pracovat nejvíc a projekt by měl mít ideálně lichý počet šéfů a 3 jsou moc. Hodně to usnadňuje rozhodování po tom, co se má a nemá dělat. Strašně důležitá věc je potom týmový duch.
kdy je potřeba informovat o tom, co se dělá, co kdo má dělat. Tady mám nějakou ukázku. Jo. Měli jsme třeba problém s tím, že programátor, my jsme přicházeli s novýma věcma, které přicházely z podpory, a programátor měl takový ty řeči typu, proč to lehcou, jako proč to mám dělat, když to nedává smysl. A jsme přemýšleli, co s tím. Tak jsme toho programátora jsme zjistili, že on chodí po různých diskuzních fórech a rád chatuje a hádá se s lidmi na fórech. Tak jsme ho hodili na podporu. Prostě, když byl někdo na podpoře, nějaký dotaz, tak on měl za úkol vyřešit. A my jsme zjistili, a krom toho teda ještě programoval, takže to měl jako takový odskok. A on místo ty fóra začal chodit na tu podporu a ukázalo se to, že nejenom, že máme zrychlené odpovědi na e-maily, protože jak mu něco vyběhl, tak on vždycky se těšil, co to bude, a začal to odpovídat. Ale on pak začal přicházet s požadavky typu, hele, musíme dodělat tohle. A říkám, co to je za blbost? A on, no a teďka nějaký to člověk zkoušel, to dává úplně smysl a tohle, a já už to mám vlastně hotový. Oho, tak jo, tak dobrý, a proč mi to říkáš? Ty? A najednou byl prostě ten problém s tím člověkem, že jsme mu zadávali úkoly, jemu se nelíbily, tak byl vyřešen. Naopak on s nima chodil a pak pozoroval nás, že neděláme dostatečně rychle a ty zákazníci se stěžují. Takže informovat lidi a přemýšlet o tom, jak je do toho týmu zapojit a hlavně proč to dělají, je strašně důležitý. U nás máme třeba s programátory takovou věc, že máme nějaký systém odměn, ale i trestů. Pokud se náhodou stane, že programátor, včetně šéfa, udělá nějaký průšvih, který se dostane ven a nějaký zákazník na to upozorní, tak se natvrdo klikuje. Máme tam takový držátka, všichni se na to koukají a on prostě klikuje. A nejlepší je, že sám si většinou stanoví, kolik je to kliků. Takže nejde o to, abychom ho nějak potrestali, ale jenom o to, aby si uvědomil tu chybu a pak se to vznikají takový ty srandy, že jo. Dneska to máš za 50, začni. A samozřejmě to dělají všichni, včetně šéfa. I to se prostě stane. Další věc je třeba se nějakým způsobem spoléhat na ty parťáky. Nedokážete to dělat nejlíp. A to, že někdo má jiný názor, neznamená, že to je špatný názor. Je prostě jenom jiný. Zákazníci. Mohl bych tady mluvit další hodinu o tom, jak důležitá je zákaznická podpora. Někdy možná v příští přednášce. Nejzákladnější pravidla jsou, že zákazníci jsou na prvním místě a oni vám vytvářejí ten produkt. To, že vy v prostředku zjistíte, že jste si mysleli, že to je skvělý, a ty zákazníci vám řekli, že to fakt jako není skvělý, tak jenom znamená to, že vy ten svůj směr musíte obrátit a tu svoji myšlenku přizpůsobit těm lidem, kteří to používají. A vlastně oni by měli vytvářet ten váš produkt, proto potřebuje tu podporu a tak dál. A je třeba se jim opravdu věnovat. Nám se nejvíc vyplatilo, když jsme i s hloupým zákazníkem, jsou takový, když jsme se mu věnovali a strávili jsme ten čas a vysvětlili jsme mu to. On měl pocit, že je obsloužený, spolehl se na náš produkt, doporučil náš produkt, sice až po půl roce, ale doporučil a nikdy nám neodešel. Protože když napsal na konkurenční a tam mu řekli, ha, s tebou ne, tak se vrátil k nám, že jo? Protože u nás mu tohle nikdy neřekli. Spokojený zákazník vám navíc hodně věcí odpustí, opravdu hodně. Máme málo času, tak já trošku zrychlím. Co je týče cenové politiky, je obrovské množství modelů, jak s tím pracovat. Než začnete vytvářet ceny, doporučuju poučit se chyb ostatních. Obecně platí, že levné rovná se nekvalitní, drahé rovná se luxusní a tak dál. Co je problém, když nastavíte nějakou cenovou politiku, tak lidi fakt nesnáší změny. Já tady mám připravenou takovou ukázku jednoho systému, abyste věděli, o čem mluvím, co se týče cen. Tady mám takzvanou popcornovou politiku. Zvedněte ruku, kdybyste si koupil větší popcorn. Pár. Kdo by si koupil menší popcorn? Je to jak 50 na 50. Co kdybych vám ukázal tuhle nabídku? Kdo by si koupil větší popcorn? Proč dávat jenom o 20 míň, že jo? Jo, je to jeden z věcí, mimochodem tohle je zdroj Sinestar, takhle to opravdu funguje. Těch způsobů, jak s těma cenama pracovat, jak je prezentovat a zobrazovat, je spousta těch metodik. Tohle je jedna z nich, která se běžně používá v kinech. Než začnete dělat ceny, doporučuji hodně velký studium. Jak je to s konkurencí? Je nemilá, je nepříjemná, je otravná. Na druhou stranu to je přesně ta věc, která vás vyšvihne vejš. A na konkurenci je třeba pohlížet s tím, že ta tady bude a je. Pokud vás kopíruje, to skvělý, protože jste lepší než oni. Dokud kopírujete vy je, je to v pořádku, protože to dělá každý. Nejčastější chyba toho je, že vy máte pocit, že vám ta konkurence něco ukradne.
tak o tom mlčíte, nechcete o tom mluvit, prostě zatajujete. Dokonce jsem byl s klukama, který chtěli vydat deskovou hru, chtěli to dělat přes takový ten Kickstarter, a oni šli přednášet na nějaký barkem o té deskové hře a říkali, tak nám ukažte, jak ta hra vypadá, když už jste říkali, že máte o ty grafiky. No to ne, to až na tom Kickstarteru. A říkám, proč? No protože by nám to mohl někdo obšlehnout. A říkám, to si děláte sranu, tak vy nám přijete ukázat, jak ta hra vypadá, jak o ní mluvíte, natěšíte nás, pak nám ji neukážete, tak vydáte takový jeden obrázek, takhle by vypadl krteček a rychle ho schoval, že? Říkám, no, tak jako super, úplně mám chuť tu hru si koupit, ty. Samozřejmě tu hru nevydali do dneška a furt to tady grafiku už třikrát změnili. Myšlenku, kterou dneska máte, teď máte, tak má dalších 10 lidí na této planetě. Jenom záleží na tom, kdo to ve finále zrealizuje nebo nezrealizuje. A i kdyby ji zrealizoval a vy s tím budete to tajit a vyjdete o tom o měsíc později, tak pak stejně vám ji ukradnou jají líp než vy. To prostě tak je. Je třeba, nemá smysl to nějakým způsobem se k tomu stavět zamítavě, typu budu všechno tajit a budu si dělat prostě po svým a tak. Ne. Prostě ke konkurenci přistupujte tak, berte to jako svoji výhodu. Kdyby ty kluci o tom mluvili a řekli by, jo, tady máme tuhle hru, má to fungovat takhle, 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 tak už tu hru má dávno objednanou, ještě není vytvořená, ještě by mi ukázali. A oni to místo toho tajili. Ke konkurenci přistupujte tak, že ji sledujete, kopírujete, kradete, jak chcete, ale neřešte ji, prostě tady je. A stejně má jiný segment zákazníků, než máte vy. Vzdělání, velice důležitá věc. Poučení se z chyb ostatních, abyste nedělali to, co už ostatní přišli na to, že nefunguje, je ta nejlepší věc, kterou můžete udělat. Myslím, že to byl Nikolaj Tesla, který prohlásil, já jsem 10 000krát neuspěl. Edison. Edison prohlásil, na 10 000. pokus jsem vymyslel žárovku. Ale já jsem neměl 9999 nezmarů. Já jsem přišel na 9999 věcí, které nefungují. A dneska už to vím. Tímhle tím způsobem, kdyby někdo vymyslel další žárovku, tak těch 999 věcí může vyřadit a zkusí od 10 001, 10 002 a vymyslí lepší žárovku, úspornou ledku, já nevím, něco. Vzdělávání vás může dostanout hrozně dál, ať už to je osobní rozvoj, ať už to je nauka o těch cen a těch věcí. Jinak budete přicházet na to, co už přišli spousta lidí před vámi. Navíc dneska je spousta kvalitních e-booků, materiálů, které jsou úplně zdarma, válej se po internetu. Výborný jsou na to dost knihy, kde chytří lidé. Každý, když něčeho dosáhl, napsal o tom knihu. Když si to přečtete, 10% toho si zapamatujete, budete 10% tam, kde ten člověk za svých třeba 50 let. Co je u startupů a těchto věcí strašně důležitý, tak je mít obrovský cíl, který víte, že nemůžete dosáhnout, ale víte, kam směřujete. A můžete to říct i těm svým kolegům a oni taky vědí, kam směřujete. Nějakým způsobem oni jsou zainteresovaní a ví, kam to celý směřuje. Oni ví, že tam nikdy nedosáhnou, nebo že to bude za 100 let, ale ví, kam jdou. Není to tak, že budete na odbočku a co bude potom. Samozřejmě i k tomu síly a přizpůsobovat se situacím. Nesmíme nás vykolejit věci, jako že zákazníci zjistili, že vlastně to chtějí používat jinak. Když jsme vytvářeli Simple Shop, měl fungovat úplně jinak, než funguje dnes. A to jsme zjistili po 3 měsících, co jsme ho spustili. Tak jsme se prostě jenom ubrali jiným směrem a zjistili jsme, že to byl správný směr, který jsme na začátku ani nemohli vymyslet, protože neznáte ty potřeby těch zákazníků. Paretovo pravidlo. Je tady někdo, kdo ho nezná? To je super, tím se říkte. A co je důležité si uvědomit? Život fakt není fér. Ale komu to vadí? Nejčastější věci, které děláme špatně. Ptáte se lidí, kteří o tom nic nevědí. Když něco často vytváříte, tak jdete za kým? Za těma, co s vám nejblíž. Rodina. Co sakra rodina ví o vašem podnikání? Nic. Nebudete za svými kamarády. Proč nejdete za někým v oboru? Proč si nevezmete peníze a nejdete za někým, kdo tomu opravdu rozumí? Málo kdo to dělá. Ptáte se lidí, kteří o tom nevědí. A když se zeptáte, my jsme třeba na Vifaktoru, když jsme, máme tam tarif za 75 korun a lidi nám řali i říkali, my ten tarif nechcem, je moc drahý. Kdyby stál 50, tak si ho vezmem. Říkáme, tak fajn, tak nám pošlete 50 a my vám to dáme. No, kvůli těm dvou fakturám, já se ještě rozmyslím. Lidi říkají, co si myslí, že chtějí, ale nedělají to, co říkají, že si myslí, že chtějí. Nejlíp se o tom přesvědčíte, co lidi skutečně chtějí, když to vytvoříte, zkusíte a otestujete. Další velký problém je, kdo z vás říká věci otevřeně, co si skutečně myslí. A bez takový té obálky, aby náhodou někomu neranil city.
dva, tři. A proč? Protože se bojíte, že toho člověka raníte. Ale jak na vás působí, když vám někdo řekne otevřeně, co si o vás myslí, a není to zrovna o tom, že jste idiot? A když vám třeba řekne, že vás pochválí, nebo řekne, hele, tohle děláš blbě, protože tohle. Než když přijde někdo a řekne, hele, tyjo, víš, tohle bys možná mohl takhle jako změnit, ono se tak jako ukázalo, že by něco, než řekne konec věty, tak usnete, že jo. A pokud chcete něco někam vybudovat, tak nestrácejte čas tím, že říkáte věci v zaobaleně, prostě to řekněte, jak to je, ať se ty lidi s tím smíří, oni lidi s tím nemají problém, to jenom my se toho hrozně bojíme. A co je nejčastější, tak řešíme věci, které vlastně vůbec řešit nemusíme. Respektive to, co si myslíte, že je problém, ale neposune vás dál. Ono se dá, nebo často se ukazuje, že když se budete věnovat věcem, o kterých si řeknete, když tohle dneska udělám, tak za měsíc ten produkt dostanu sem, a teda pár lidí naštu, protože neudělám jejich potřeby, že je lepší, než když si řeknete, jasně, tyhle lidi mají tenhle problém, tak já jim ho vyřeším a ten produkt posunu za měsíc. On tak nefunguje. Protože vyřešíte tady, vyřešíte to tady, vyřešíte to tady a za 3 měsíce zjistíte, že jste vlastně vyřešili spoustě lidem jejich problémy, ale jste furt na tom samém místě. O tom, co řešit a neřešit, by se na tom dalo povídat celý hodiny. Ale je důležité si uvědomit, teď za 2 roky chci být tady a proto musím dělat to. No a tyhle ty věci jsou možná nějaké překážky, kterým se prostě nebudu věnovat. Zvládnete to vy, řídit se, vybudovat nějaký startup? Ať se přihlásí ten, kdo si myslí, že ano. Dobře. Ať se přihlásí ten, kdo si myslí, že ne. Nebojte se. Já tvrdím možná. Záleží to jenom na vás a záleží to na tom, jak se k tomu postavíte. Všechno to je jenom na vás. Určitě to nezvládnete všichni. A určitě na to nemají všichni. Protože je to o čase a je to o tom věřit a hlavně o tom vydržet. Ale co vám můžu říct? Takže nejtěžší je začít a nevzdát se. Nevzdát se v tom bodu zlomu, který přijde a on přijde několikrát. Ty projekty všechny jsou tak a pak takhle postupně jdou nahoru. V takových smyčkách. A občas padnou, občas vylezou, občas něco stane. Samozřejmě musíte u toho přemýšlet. Musíte prostě zjistit, že třeba vy neděláte věci špatně. Pouze možná si třeba je změnit směr nebo udělat nějakým špatným směrem. A nebo včas ten projekt zabalit, protože se třeba fakt začali vymýšlet blbosti. To se může stát. Ale pokud budete trpěliví, tak vlastně nezáleží na tom, co děláte, protože časem to prostě dostanete. A největší moudro je v tom, že nezáleží na tom, co děláte, záleží pouze na tom, co děláte, když vás nikdo nevidí. Tam se dělají ty hodnoty toho produktu. Když přijdete a budete půl roku na něčem makat, celý dny, nikdo to neuvidí, ale po půl roce přijdete s něčím, co je úžasný a budete o tom vědět všechno. Když budete pracovat jenom způsobem, jo, baví, nebaví, teď nebaví, tak sám seriály, teď nebaví, tak za půl roku budete furt v tom samém. Prostě ty nejúspěšnější lidi na tom dřeli furt. A když něco postavilo dolů, tak se vždycky zvedli a prostě zkusili jinak. Oknem, dveřmi, střechou, je to jedno. Prostě se nikdy nevzdali. Příští přednáška, kterou vám zrovna doporučuji, bude o tom, jak neskutečně složitý bylo podnikat kolem roku 1900. My všichni, jak tady dneska sedíme, tak začít podnikat v dnešní době je tak strašně jednoduchý, že se to nikdo až neváží. Příští přednáška bude o Henry Fordovi a o Tomáši Baťovi, kde jejich životní příběhy doporučuji si vyslechnout, protože když uvidíte, čím oni si prošli a co vybudovali, my si všichni dneska pamatujeme pouze to, že jsou slavní, jsou to továrníci, měli velký úspěchy a tak dál. Ale nikdo už nevidí tu dřinu, která stála zatím. A to, co nám dneska tady trvá 2 roky, tenkrát trvalo 20 let. Já vám děkuji za pozornost a pokud máte nějaké dotazy, jsem s nima. A teď ty dotazy, prosím. Byl spuštěnej, to je třeba říct, byl spuštěnej v půlce minulého roku, přesněji oficiálně spuštěnej v půlce září a dneska jich má 500. Tím, že teda ne všichni jsou platící, protože máme takový systém, ale to je až potom o nějakém povídání si potom. Ale 500, možná už to je 600, poslední čísla byly z únoru. Tak. Další otázky? Někdo, kdokoliv? Jak
pěkná přednáška, díky. Mě jenom zaujalo, jako, jakým způsobem poznáš, kdy máš člověk teda ještě jako vytrvá, takže fakt jako zjistí, že udělá pitomost a musí dělat něco jiného. Jasně. Kdy má člověk vytrvat, tak kdy pozná, že už dělá pitomost. Je to strašně těžký, je to hrozně individuální. Ale já to třeba poznávám tak, že třeba na SimpleShopu se nám děje skvělá věc, kterou jsem nezažil u žádného jiného projektu. A to, že k nám přicházejí zákazníci, kteří se nás začátku ptají a pak nás sami od sebe chválí. Jak je to skvělý systém, jak je jednoduchý, chytrý a tak dál. Ty jsou jako různý. A v tu chvíli víš, že to děláš dobře, a když třeba ten projekt jde dolů, tak ale víš, že se to zvrátí. Protože když tě pochválí třeba 3 lidi během týdne, tak víš, že je prostě něco fakt dobře. Když je to ale v obráceně a vidíš, že ty lidi prostě to nemají chuť, nemají to, tak je potřeba prostě něco jako změnit, něco udělat. Pokud jdeš jako už 10 let dolů a máš pocit, že prostě kamenný noviny jsou fakt dobrý nápad, tak bych se tím asi jako zamyslel. Ale ono vždycky bude existovat procento, máš prostě nějaký segment zákazníků. Na těch to záleží, jo, ty to kupují, kvůli nim to děláme. A prostě nějaký ty zákazníci budou takový ty, který tě vždycky pohanějí, nějaký, který tě vychválej, a pak něco uprostřed, kde ty se někde pohybuješ v takový jako pomyslný misce, co je ještě dobrý a špatný. No a když zjistíš, že prostě 100 lidí přišlo a jeden člověk zůstal, tak je třeba něco změnit. Testování. Výborně funguje testování. Jo, zkoušet prostě věci měnit, zkusit se lidí ptát. A podle toho, jak se ptáš, samozřejmě, kamenné noviny jsou fakt hloupý nápad. A třeba by se s tím dalo uspět, kdyby se to udělalo jako nějaká úplně atraktivní věc. Ale je třeba s tím nějakým způsobem, jo, byl tady, ne, to vám říkat nebudu, to vám řeknu na příští přednášce, nebo Edit vám to řekne na příští přednášce, tak. Příklady úspěchu, kde i ze strašně špatných věcí se dají udělat skvělý věci. Jo, když to třeba řeknu, kdo by si koupil každý měsíc ponožky za 200, které jsou navíc ošklivý. To se dozvíte na příští přednášce, jak je prodat. Jo, ale je to o intuici. Doslova prostě o intuici. Jsem vlastně nějaký příklad směl říct, že? Co jsem to změnil? Pandoru. Jo, výborný příklad. Kdo z vás, když vám řeknu, prodávám náramek za 40 tisíc, bude vošklivej a budete ho nosit na ruce a všichni vám ho budou asi možná chválit nebo nechválit něco, kdo z vás si ho koupí? Aspoň jeden, co? Ne? Nikdo? A stejně existují způsoby, jak je prodat. Je to jenom o tom se zamyslet. Náramky dneska se kupují všichni. Dneska dole jste mohli koupit čperky prostě a tak. Ale přišla firma Pandora, která udělala tu věc, že prostě nad tím přemýšlela a řekla si, boží prostě, máme tady ženský, ty mají rádi náramky. Zná to někdo? Nestýďte se. Má to někdo? Může nám ho někdo předvíst tady? Dobře. Přišla firma a řekla, my vám tady prodáme, ty ceny si vymyslím, můžeme to tady najít na internetu potom. Já vám tady za 1000 prodám obruč, na který bude jedna kulička. A vy můžete k té obruči svým známým, svým kamarádům, někomu prostě říct, ať vám koupí další kuličku. Ona teda stojí 800 až 12, 2500 a tak dále, nějaký nesmysl. Ale ta kulička, kterou vám koupí, něco vyjadřuje. Může tam být srdíčko, jakože láska, může tam být kluk, jakože čekáte miminko, může tam být strom, jakože štěstí, může tam být, těch kuliček je fakt milion. A ty lidi vám to jako budou kupovat v krásných krabičkách a tak. Vy vám to dají jako na dárky, na Vánoce, na svátky, stejně neví, co vám mají koupit, tak vám koupí tohleto. A vy si to na ten náramek takhle přidáte. Jednu za druhou, za třetí, za čtvrtou, těch kuliček vám vyjde třeba 40 nebo 30. A každá ta kulička něco znamená. Tady si vzpomněte, to je od Benzíka, ten mě má rád, tady se mi narodila dcera, tady syn, tady dvojčata, tady mám psa, který zemřel, tady mám rodinu. Každá kulička má svůj příběh od těch lidí. A kdykoliv se na ten náramek kouknete, tak si na to vzpomenete. Ve skutečnosti nosíte cetku za 40 litrů na ruce, kterou se vám složili ostatní, která často je ošklivá, protože se líbí jenom vám, máte tam ty příběhy. A ta firma vám prodala náramek za 40 litrů, který je, on teda není úplně ošklivý, on fakt je docela hezký, ale máte prostě náramek za 40 litrů, který byste si sami nikdy nekoupili. A co je nejlepší? Vy máte dvě ruce. A máte krk. Jo? A tak lidi kupují a sbírají, už máte jeden, máte druhý, ty potřebujete třetí, protože co kdybyste šli na ples, že jo, tam si dáte jiný kuličky. Jo, a co je nejlepší? Když tohle uděláte, tak uděláte Pandora klub. Lidi si to nafotěj, blízknou, teď to pošlou nějaký holce, holka se nechce to, tak si říká, je to hezký, jde to se na Pandora, podívej, tady dostaneš tohle, lidi se ti na to složí, je to hezký.
A teď oni nabalujou a nabalujou a nabalujou a nakonec celý svět bude nosit Pandoru, náramky za 40 litrů na ruce, který prostě pak spadnete do rybníka a třeba vám uplavu, budete z toho dva dny nešťastný a tak. Ale máte to za 40 tisíc. A když jsem se vás na začátku ptal, kdo si koupí náramek za 40 tisíc? Nikdo. A stejně ho lidi nosej a stejně na ně nemají prachy a nosej ho. Je to jenom o tom business modelu. A stejně s tou kamennou deskou dokážu si představit, že bych udělal VIP noviny typu tady si kupte na kamennou desku, kterou prostě pak z ní můžete dělat chodník, každý ty noviny budou vám chodit jednou za měsíc, budete tam mít, já nevím, nejčerstvější zprávy o tom, jak roste ovoce. A jednou si to uděláte prostě krásný dlážděný chodník, nebo bych tam dal třeba rodokmen, prostě jo, tak sám něco narodilo, tak uděláme vám krásnou kamennou desku, kterou si dáte na chodník a jednou potom lidi budou šlapat. Ale vy budete mít krásný desky a bude to ten váš dům, bude s tím znázorněný. Když se náhodou přestěhujete, tak je vykupete, převezete se sebou. Oni to jsou sice náhrobní kameny, ale koho to zajímá. Jo, i tady s tím by se dal. Je to jenom o tom přemýšlet a zkoušet. Chtěl jsem prodávat kamenné noviny, nefungoval, tak zkusím kamenné desky, hele, ono to funguje, zkusím zapojit holky, pak kluky, pak babičky, pak někoho, až nakonec to vznikne, že si někdo udělá z kamenných desek v dům, vyfotí to, až to bude postovat na Facebooku a vás propagovat. A je to přitom úplně na hlavu postavený. A tohle se dá vymyslet. S náramkama, s ponožkama, to bude v té další přednášce. Dá se to vymyslet s vysavačema. Rainbow vysavač, určitě to znáte. Musím ho říct? Já nevím, jestli jsi ho chtěla říkat v té další. Jo? Já teda nevím, jestli ještě máme čas. Ne, nemáme. Nemáme? Už vůbec nemáme čas. Jo, tak vám děkuji za pozornost. A Rainbow vysavače pak tady někdy...